Můžeme větu, teda, tak větu. Pojď větu. No tak budeme hrát novou hru, 2 slova se to jmenuje. No, že když budeme hrát to slovo, si nedozvíme, jak to v té autoškole bylo. No, určitě. Tak dáme větu, no. Dobře. Ne větu. Větu. Takže, teď už můžu klidně říct, že jeden den kolem oběda, času dost, řekla maminka Richardovi: Richarde, už jsi velký a hodný chlapeček. Měl by si udělat řidičský průkaz. Obuj si tenisky, kraťasy, tričko a běž do autoškoly. Dneska máš taky odpoledne tu autogramiádu Pontolandu. Hodilo by se ti, kdyby si už měl konečně řidičský průkaz. Richarde, polož to pivo, běž do té autoškoly, řekla paní Genzerová. Maminko, to není pivo, to je šumák, když přeci ví, že nepiji. Maminka do sebe kopla posledního panáka finské vodky. Sebrala Richardovi šumák a dala mu do ruky těžítko. Zkoušela jsem vypít to těžítko, ale nejde mi to, Richarde. Proto teď vypiju ten tvůj šumák. Ty svině, já jsem to věděla, to je vodka. Takže, seber se a vypadni do té autoškoly. Je to zaplacený. Richard se hezky oblékl, vzal si sako, teda ty kraťasy, kravatu a bral schody po dvou, aby už byl v autoškole. Autoškole už na něj nedočkavě čekal pan Křenek, ředitel autoškoly, a pravil: Nebyl jste něco, pane Genze? Tak na mě mluvíte zblízka, mám pocit, že z vás trochu táhne šumák. Ježišmarja, a co se jako děje, jak jsem velký chlap, tak jsem si něco dal, bože. Já jsem totiž nemocnej, to mi totiž z pusy, mám zkažený zuby, to není vodka. Dobře, sedněte si dozadu, budete sedět vzadu. Tam už jsou ale nějaký chlapy vzadu, já se tam asi nevejdu. Promiňte, Richarde, zapomněl jsem vám představit. To je ožralý Igor Chmela. A vedle něj ožralý Ondra Sokol. Auto oklusem dobíhal Michal Suchánek a udýchaně volal: Michal doběhl auto a řekl: to jste mi to ale sežrali, co? Všichni 4 si sedli do auta a je zajímavé, že dnes bylo místo pro učitele autoškoly. Ten se rozplakal a namířil si to do nejbližší hospody. Chlapci ho cestou předjeli a když přišel do hospody, už dávno tam byli. A Michal řekl: kluci, mám pro vás ty řidičáky, stojí to 15 000. Kluci si vyměnili peníze a doteď ještě jezdí. Potlesk!